Čusy ze Švrejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu zase s Martinem. Ahoj. Dneska tu lidi máme konečně další tycoon, po nějaký ty delší době. Dneska tady máme tycoon, který se jmenuje Skull Tycoon, jak už se asi z názvu jako poznali logicky. Budeme o tom, že tady s Martinem budeme stavět svoje vlastní školy. A nevím jako jestli tam budou nějaký fajtičky proti sobě, protože tady máme teda jakože dva týmy. Takže jestli chceš, jakou chceš barvu? Hele, já nechám první vybrat tebe. Dobře, tak ty jasněčka. to je jasný. A počkej, rovnou i tutoriál nám to tady háže, paráda, to je super. A tři party to má, okej. Okay. Jde vlastně o to, že budeme teda stavit svůj vlastní školu, koukám, že už teďko jsme jakoby v nějaký učebně, nás to jako ukazuje. A jakoby když prostě tam budeme mít třeba tu školu, tak jakože tam zároveň budou i nějaký odpadky od těch žáků a ty můžeme předělávat nějaký prachy, co jsem z toho tak pochopil. No je to fakt zvláštní, takže jsem na ten tycoon celkem zvědavej. A co tady máme napsáno, že aby si získal peníze, dropy musí být postavený, to je jasný, klasika, prostě ty dropy vydělávají peníze, to je klasika. Dropy teda vydávají ty bloky jsou předělení na peníze, jasný. A aby si získal prachy, musíš to získat z toho kolektoru. To je podle mě tady ten stroj, co tam je, ne? Jo, přesně tak, to podle mě bude ono. Jo, tam jsem teďka na to přišel, tam byl collect money, jo. Upgrade your school, jak si můžeš upgradeovat svoji školu? Nebo i nějaký jako další tyhle ty dropy, jak máš prostě stavit a podobně. To build new structure, so machine you have to stand on the pressure plates, jasný, klasika. A tam bys měl být napsáno, jakoby kolik by to měl i stát, prostě no, prostě úplně normální. Jo, takhle, teď jsem to viděl, jak jsem tam na to stoupnul, že se něco postavilo. Přesně a tak. Máš tu tyčku taky? Jo. Jo, prostě máš takovou tyčku, zase to můžeš teda získávat právě ty odpadky po kolem školy a pravým nebo levým kliknutím na to můžeš prostě to sebrat. A za každý odpadek, který sebereš, získáš extra peníze. Jasně, takže to je něco podobného, jak jsme prostě většinou to tak mývávali v těch jiných tycoonech, že jsme tam prostě nechali ty dropy dělat a pak prostě, když si chtěl, tak mohl si ještě třeba zabíjet nějaký ty parchanty, co tam třeba po nás chodili. Ale jak to vypadá, že by to mohlo být vlastně upgradeovatelný, neboli tady můžeš, když na to najdeš, tak vidíš wooden garbage picker. Takže podle mě to budeme moci upgradeovat. Počkej, tak já si to seberu. Já už jsem jsem to taky sebral a já už jsem teda taky tady, takhle kousek od tebe přímo před tebou a jo, je to tady, fakt, že to tady je, hele. Tady, iron garbage picker za 1000, goldové je za 10 000 a diamantové je za 100 000. Paráda, takže prostě meč, no, chápem se, no. Ok lidi, my to začneme, dáme tam conveyor level 1, ať už se to teda pořádně dělá, i rovnou ten koulovej dropper a jo, what the fuck, dává ty kouly, to je paráda. Jo, počkej, to je parádní. Už to vidím. A lidi, pokud chcete další nějaký tycoon, že nezapomeňte hodit like, znáte to, prostě je to fakt parádička, my jsme ty tycoony vždycky bavili. A jestli chcete prostě další, tak hoďte tam pořádný ranec lajků, třeba 1000, by to byla parádní a já 200 už mám, ty jsi to investoval jo. Už? Já už jsem investoval 300 do železního. Ty sej zmetek, takže to máš rychlejší jak já už, jo. Ale počkej, mě by zajímalo, kde teda budou ty odpadky, jestli tady někde budou. Ale jedna věc. No. Dobrý, nemůžem se vlátit. To je škoda. Boha, počkej. Co to jo, je? Jo, tady něco měl. Už tady krabice, padaj. Krabice to byla, tady mám krabici jsem měl a tady mám taky krabici, dobře, to předtím jo, tady je krabice a jsou tady i plechovky na zemi. Bože můj, to je fakt zajímavý. Přesně tak. Potřebuji prachy. Dobrý, rychle a kupuju další. Dobrý. Já taky už koupil. Goldovej dropper jsem si dal a ty si ty droppery sami o sobě můžeš ještě upgradeovat, že budou rychlejc, tak. Že to budou rychlejc tam dávat, tak to je dobrý, to se mi celkem líbí. Počkej, co ty si stoupu na to? Tak jest tak, že to, to nepohybuje. To je škoda. Ale mohli by tady být dokonce garbage picker je za 1000. Mohli by tady být dokonce i nějaký jakoby věci, kterými bych mohl třeba Martina šikanovat, to by bylo dobré. Počkej, zkus, jo. No asi nebude PvPčko povolený jako vůbec. Asi ne no. Hele, já jsem si koupil ten ironovej, i když on to je teda jenom stoneovej. Jo, koukáš je to taky. Jo, já to mám taky, teď jsem si to taky koupil. Ne! On to To je zmetek. Moje nyní?
Bože, o, už mám 3 táci, tak ok, redstone novej dropper už kupuju, paráda. Já to taky vidím tak, že to... Jako za ty odpadky dostáváš podle mě 100 co tak jako jsem z toho pochopil. Jo, 100, no, dostáváš. Ne, 200, ne, dokonce možná 300. Jo, 300 dostávám podle některých, počkej, 300 za krabici. Jestli to nejde tím, že máme ten stonovej, už jako vylepšený. Je to co? Možný, je to možný, že to bude tím. To bylo hodně zajímavý. Ok, a teď máme teda všechny ty dropry, už teda asi evidentně. A můžeš si koupit conveyor level 2. Což je teda jako vylepšený konvejer, že bude asi rychlejší, předpokládám, a můžeš si potom teda koupit ten koulovej dropper, to je level 2, takže jde za 8 táců, a pak za 8,5 pak jsou nějaký další věci. Dobroš. Takže prostě musíme sehnat teda nějaký jako peníze zase další, ještě tady ty odpadky prostě. Musím prostě předehnat Martina, no ne, on už to utratil. Hej, já už to mám. To je... no tak já to taky teda budu muset dosy udělat. Oh, jo, to... už si to můžeš koupit. No, já si koupím. Ale tohle. Už to jde docela rychle. Hele, nechci jim říkat, ale jak jsem tam koupil, já jsem koupil ten koulovej, jsem hodil upgrade, ne že ten konvejer, a ten se vlastně tam vyhodil to, že vlastně máš teďko možnost, že ti z toho padají 2 ty kouly, ne jeden, ale 2. Takže to je jo, jako jinačí, no, jakoby, já jsem si myslel, že to bude, že to pojede rychlejc, ale to by se hodilo takhle, no. OK. No, ale vypadá to, že už to potom nemůžeme upgradeovat. To vypadá to, že to asi potom už... Že to bude na ty level 2, viď? I vypadá jenom. To tak, no. To je celkem škoda, no. Hele, já možná asi pomalu, ale jistě začnu asi kupovat ty věci do školy. Počkej, kolik mám? 7,5 táců? Nebo nevím. Já spíš pojedu asi teď na prachy a potom začnu stavět. Taky jako jedna z možností, no. Hele, ironovej už jsem koupil. Já už taky dokupovat. Paráda. Jo, už to je samozřejmě takhle krásně upgradenutý a teď potřebuju 9500. Ty krása, no. Musím to Martinovi tady ty odpadky všechny sebrat. Prostě Martino nesmí sebrat. Cože? To je moje, můj odpad. Nikdy jsem, kámo, nebyl takhle akční do sbírání odpadků. O, to ti věřím, no. Fakt nikdy, lidi. Nikdy v životě. A ale přijde si... odpad. No, jinak jsem si všimnul, že ty odpadky ale se dávají na stejné místo. I jo. Že se to spavnuje všechno na jednom a tom samém místě. Já už mám goldovej. Goldovej mám 2x. Redstoneovej je další za 12 000, tak to potom taky dáme ještě. I jo, přesně tak. OK, jinak ten goldovej picker, to je za 10 táců, jasně. Ale vypadá to, že tomu pickru se dává damage. Já mám takový dojem, že mají vlastně tyhle ty odpadky, že to jsou jenom přetexturovaný třeba mobové, který jsou prostě na... Jakože že se jenom spavnou a jenom jsou na místě. A ty je jakoby zabíjíš. Jo, že nemají AIčko. No. Je to takový zajímavý, jako jak to je takhle jako udělaný. Tak, o 12 000, rychle, beru to, mám restu. Já už mám koupeno. Já taky mám úplně všechno. Okay. Takže, počkej, můžeme něco kupovat další, ale tady asi už ne. Jde takže to vypadám. Že to máme jako takhle hotový a jako už víc tam jako dělat nedá, to je celkem škoda. No teď už to asi vypadá, že už to bude hlavně o tom stavení. Jasně no. Ale třeba, kolik to tady stojí? 65 000! Aha. Tak to bude trošičku na díl. Asi budeme opravdu muset hodně jako flákat sports těma věcma. Sports equipment, ježiši Maria. Právě jako, hele, já jsem ten goldovej, jo, schválně, mě zajímá, jestli ten goldovej bude dávat teda daleko víc peněz nebo ne. Mám 3600. Jo, dává, takže je to fakt tím, že pokud máš lepší ten garbage picker, tak ty dává víc peněz. Kolik dává? No, když ti řeknu, že dává asi 600. Ok, kupuju. CCA? Nebo 500? Jo, a ne, 500 dává, no. Jo, a ono asi už potřebuješ na většinu jenom jeden hit. Se je furt 2. Já furt taky dávám 2. Mě stačil jeden hit. U jedné věci. Ale teď už to asi vidím tak, že už asi budeme fakt muset jenom kupovat. Já jdu na tu školu už asi, už to začnu. Tady mám koupit teda nějaký stěny. Klasika, prostě stěny, walsy, takže... BUM! O, to je takhle přední stěna, jasně, boční,
dáme další boční stěna. Všechno teda za 6000. A tohle je podle mě jako nějaká uvítací hala, předpokládám asi. Vypadá to tak. No. Sports equipment budeme kupovat teda asi až na poslední chvíli. Jo, potom tady mám ceiling, classroom. Jo, přijde další tohoto, tak. O, oh, jo, fakt, že takhle školu za školu, třídu za 6500. Ceiling to je, no, vršek, že jo, to je patro, to je strop prostě. To je za 7, tak já dám classroom. O, oh, dostupně jste tady jako prostě, wow, celá ta třída je najednou hotová. Nice. To je hustý, to se mi líbí, že už takhle máš hotový. A je tam dobře, no, mně se aspoň líbí, jak je zasazený i ten conveyor belt s těma droprama, to je taky pěkný. Jo, to je, tak to je hodně dobrý. Počkej, to... a teď mě zajímá, jako co se tady dá kupovat dalšího. Ono vypadá to, že tady druhý patro. Je tady druhý patro. Conveyor level! Jo, takže 18 000. Jedem, boj. Jedem rychle peníze. Kde jsou podpatky? No asi. Tak to bych nečekal, že tady máš jako ještě v druhém patře teda možnost kritikály, prostě zase. Potřebuju kritikály. To jako to fakt jako čumím, to fakt čumím. Já jsem fakt myslel, že bude konec s tímhletím a bude tady jako pokračování nahoře. Ne asi. Já už asi zjistil, jak to one hitovat. Jo, jak? Normálně skáky. Aha, dobře. Normálně jump crity. Jasný. Hele, conveyor belt, wow. No, ne, kámo. Lapizový 19 000. Ten nejlevnější za 19, no. Jo. Dobře, tak to ještě v pohodě celkem, odpadky, já jsem čekal. Odpadky. Sám jsem si pro sebe říkal, proč tady sakra máte ještě ten diamantový pickup, jako k čemu ti je a jak sakra chceš získat těch 100 000 najednou, víš co? Takže aspoň tady máš jako, no, máme tady jako takový ten důkaz toho, že jako, jak to říct, no. Prostě, že máš tady ještě možnost tady jako jak získat další prachy, no, což je super. Přesně tak. Tady, lapizovej, už mám koupenej. Jo, já už jdu taky kupovat. Druhý je emeraldovej za 30 000 už, ty kráso, dobře? Ježiši Maria. Nebo prostě za těch 65 000, prostě ten sports equipment. Prostě na to by si nenašetřil jen tak. No asi tak, jako. To byste jako fakt musel ty odpadky sbírat jak dement, prostě furt. To bych, no, jasný. Jako nedával. Ale dobrý, jako zatím se vede, zatím je to pohodička, zatím se mi to líbí. To je nějaký krabice stejně. Taká škoda, že tady máš jako furt jiné samý věci, co se spapnou, ale to vůbec nevadí. Však jo, aspoň víme, kde jsou ty lokace. Jo, přesně tak, 28 000. Kolik potřebujeme, 30? Jo, já už mám 30. Rychle nahoru, rychle, musím to mít dřív jak Martin. Jajíks. Aha, conveyor level 2, 225 tisíc. Na pohodu. No to je jako fakt paráda. No další je za 55. OK. Za 55, jasný. Tak to už potom můžeme koupit i ten sports equipment. Ne asi. Boha. No tak to bude jako zajímavý, no. To jako tady nějakou chviličku asi budeme sbírat ty prachy, no. Je něco třeba v té třídě? Nějaký odpad? Vypadá to, že ne. Třída je čistá, to bych spíš očekával, že ta třída bude špinavá jak hovado. Ne asi. Známe naše základky. Ano, no, já myslím, že jako známe všechny třídy, kde jsme všichni byli, že jo? Já jako nejen na základce vím, že byly bordely. Vždycky. No asi tak. A vždycky taková ta schovaná svačina za radiátorem. Víš co by si, Martine? Jo, přesně tak, anebo víš co, prostě jednoduše ve skřínkách, prostě si tam děláš kompost. Ne. Fuj, boha. A já si prostě nejvíc asi pamatuju to, jak fakt jako lidi schovávali prostě svačiny za ty, nebo pytlíky, prostě i jenom sami o sobě. Já už mám další ten diamantový dropper. Jo. Že se to schovával prostě za radiátor, protože jaký to, že bych šel do koše? Ne. Dám to radši tam. To vím, že prostě se vždycky pak musel uklízet. Byl hnus. A víš co, a potom to dopadne, jako když jste přijeli z dovolený. Ne, Martine, ne. Ježíš Maria.
samozřejmě doporučuji sledovat Twitch. Ano, o tom se radši nebudeme bavit. Lidi, co byli na mém streamu na Twitchi, tak věděj. Twitch.tv lomeno Vendely. Ano, přesně, tak děkuji ti. Takže musíme trošku propagovat, ne? Ano, ano, přesně, nevím, že jak můžete nikdy dorazit, jo, samozřejmě. Vždycky večer, hezky. A jinak, nevím, kolik stojí ten další, ale teďko přemýšlím. 120. Ne. Tolik? Boha. To už není moc dobrý, no, já mám 51, teďko jsem tady jenom sebral. Collect money. OK, 103. Mám jenom to jde docela rychle. Měl jsem o 300 víc, jak Martin jenom. 115 najednou, cože? Docela dost rychle, jak říkáš, no. A přemýšlím nad tím, jestli si momentálně teda nekoupím možná ten diamantový picker za chvilku, tyjo. Protože ten by se celkem hodil. Já si koupil ten netheritovej. No, ten mám teďko taky. Jinak je super, jak už je to takhle udělaný jakoby na ten... A jak to říct, na tu 1.16 jako v uvozovkách. Víš co, že tam je ten netherit už. No jasný. To je husté. To se mi celkem líbí takhle, že takhle jako udělali. Ale uvidíme, no, jak to bude teďko vydělávat. Podle mě ten netherit bude vydělávat hromadu prachu. Mě zajímá, kolik bude stát další upgrade, když se na to kouknu. Já jsem se nekoukal. Beru. Jo, conveyor level 2 za 225 tisíc. No, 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 to vím, ale jakoby kolik je třeba upgrade na ten netherit, jo? Jo, upgrade na ten netherit, no tak počkej, kouknu se na to. 420! Jo. Dobře, tak to jsem nečekal, no, vidím trošku to tady. Trošku víc, no. Jo, počkej, já už to možná, já už jsem si teda koupil ten diamantovej a já to dávám na ránu. Jak jakože diamantový, že jsi koupil diamantový tamto? Jo, jasný. Počkej, tak nedávám, tak nic. Ne? Jo, tak jsem dával jenom kritikaly. Nevadí. A vypadá to, že to byla totální ztráta prachu. Jak to? Jakoby dává to víc nebo ne? Kolik já to dává? Absolutně nevím. Ale no, podle mě to nedává ani tolik. Koukej na prachy a uvidíš, kolik ti to přidá, když vezmeš ten gold. Aha, dva táci. A tak to je zase celkem jako progres, protože normálně získáváš 5 kilo a teďko získáváš 2000, tak to je zase docela dobrý. Ale řekl bych progres, no. Ano, přesně tak. 70 tisíc už mám, takže já jdu rychle koupit nahoru tam ten lapizovej dropper. Bum. Už mám dvojnásobnej. A potom koupím za 225 tisíc potom teda ten conveyor level. Ty krásou, jako zatím se mi to celkem líbí, jako jim trošičku, nevím, je možný, že to tady ještě bude, že bude třetí patro a že by tam mohlo jako být nějaký taky další konvejery, ale spíš už bych typoval, že asi už tam jako další upgrade nahoru nepůjde. Asi tak, jako viděl bych to nápodobně. Přece jenom jakoby v reálu v ten netherit je jako nejlepší, že jo, se říká, tečko. Takže, no, celkem škoda. OK, ale já jsem si koupil taky ten diamantovou tyčku. Takže jdu to sám teďko tady vyzkoušet, jestli to je teda progres nebo ne. Jenže to bych tady musel nějaký odpady mít. Asi tak. Já tady nemám vůbec nic. Tady, možná něco. Dva hity sice, jo, fakt jako dva táci mi to takhle přidá. Tak jako, není to špatný? Je to lepší než ta pětistovka teda jako. To, asi to tak, budem. No. Tak, rychle další prachy, pojď. 150 tisíc. Martinovi, jak ty peníze lítají rychle, jestli mi přijde. To je velmi špatné. Než jsi skoupil ten upgrade té rychlosti? Trošku. Trošku? Tak já teďko dávám ty kritikaly jeden hit. Oni vždycky kolem toho pak lítají ty pár tekly, no, takže jako ono je možný, že to fakt nějak jde takhle, no. Jo, potom to potřebujeme 275 tisíc. Ty kraso. Jako vážně takovýhle dardy, to je šílený, jako. Boom, upgrade, 200, já mám 270. OK. Já si ho spíš asi ten upgrade toho konvejeru. Ať to prostě jede rychlejc. Přesně tak. Přece jenom to bude prostě asi lepší, ať to prostě ty peníze jedou rychle. Já už mám státců dalších, super. Když mě zajímá jedna věc. Co? Co pak tě zajímá? Co pade?
Co, kam jdeš? Dobrý, nejde to. Ty jsi to chtěl vohcat, takhle by si brat prachy, co? Jo. Já, opa, kam jde? Prostě ne. Jako vím, že to takhle hodně lidí třeba dělá v Robloxu, že prostě přijde a chce ti sebrat peníze a pak jim taky to ono to nejde, víš co? Ale a... vím, že v některých hrách to jde, no. Jo? No vím, že nějaký tu, ty tycoon kity to mají přímo jako v sobě zabudovaný. Aha, to já právě vůbec nevím. Že tam mají takovouhle mechaniku, že ti to dá třeba 20, prostě 25% z toho, co tam aktuálně je. Aha. Teď vůbec třeba nevím, že takhle jako funguje. Teď celkem jako zírám. Tak, 275, už mám ten emeraldovej dvojitej, paráda. Asi tak, potom třeba 325. Ty kráso, takovýhle dardy tady, to je šílený. A to, jako, co si budeme lidi? Máme 21 minut už natáčení, to jako koukám. A my nemáme ještě ani ty dropry všechny hotový. Ale zase jako, co si budeme, když doděláme ty dropry, tak pak to bude hrozně rychlý z ohledně té školy. Asi si tak. Myslím. To potom jako bude hodně rychlý, no. Jako například... sports equipment, že jo, za 65. No asi tak, to prostě rychle nakoupíme a budeme mít hotovo. Ten sports equipment mi přijde, že bude, jako předtím jsme si říkali, že co to sakra jako je za částku a teď úplně, jo, pecajk. No asi na pohodu. Jak jsme se měli získat těch 100 táců? Na pohodu. Přesně tak. Jako, dobrý. Na to, že jsme si mysleli, že to bude hodně těžký, tak je to pohodička. A tohle se mi vždycky u těch tycoonů líbí, že vždycky na začátek prostě si říkáš, kurně, jak mám tohoto sebrat, a najednou potom během chvilky, jo, jo, pohoda. Na pohodu, easy club. To se mi vždycky hrozně líbí u toho, že máš ten tam vidět ten progres prostě, že jak se k tomu dostal a takhle, no. Dobrý, ber to, 300 táců, kolik jsi říkal to nahoře? 325. A no tak, mám 304 jenom. Proč mi tohle to děláš, Martine? Protože můžu, já už to beru. Proč už na to máš prachy? Jak to jako si takhle mám představit tohleto? Tak a potřebujeme teď 420 tisíc. Ty kraso. Okay. Ale to už je poslední, pak už máš všechno hotový. No to jsme si říkali i předtím. No. A pak, co víme, sakra. Jestli možná něco na nás ještě to, ještě nám něco ukážou. Je to možný, že ještě jako něco bude, no. Hele, necháme se překvapit, mezi tím tady seberu nějaký odpady. Hlavně u Martina, že jo, samozřejmě. Martinovi to vyžerem hezky. A... no, to je zase všechno. Nevadí. No. Jak jsi tady vyžeral? Dobrý, 200 táců, 218 už máme, hezky, pohodička. Ať hlavně neuděláme ty nederitovej a pak už jdeme rychle stavět tu školu. Přesně tak. Ať už jí mám celou postavenou. Ale mohli tady dát třeba i jako právě nějaký zbraně, no. Třeba, co ty víš, třeba sports equipment. Jako taky mi přijde, že to možná něco takového bude. Jestli to nebo baseballový pálky. Víš co, jako dávalo by to logiku. Jako dávalo by to smysl, no. To by bylo dobré, kdyby to byla baseballová pálka, anebo pak baseballová pálka z ostny. Ježiši Maria. No co? jako bylo by to zajímavý, no. No, bych byl velmi rád. Kolik bylo? 400 táců něco? 420. Kurňa, zase ta 20 tam podělaná. Rychle peníze. Dobrý. Rychle nahoru, a tu mám dřív jak on. Onem. Mám to. Paráda. Takže máme všechno. Doufám. Já taky. A teď takže... potřebujeme, jo, já si začnu stavět teda v zdi, tady. Já budu dělat spodek, no, celý. Takže, hele, já to jdu zkusit, jo, sports equipment. Jaj, víš co to je? No. Stolida ping pong. A ještě teda tady basketbalovej koš. Ale... Jibaitit. No, nevadí. OK, fence. OK, travnatej fence celý po celém, to je hustý. A nějaká vlajka za 65 táců ještě. To bychom ještě mohli koupit. A to vlastně nic jiného tady venku není. Jak tak koukám. Asi tak. Jo, ale vlajka červená. Takže už jenom ten vršek. Za... Asi tak.
za 100 pád, jo. Fakt jako je super, že ty prachy tak jako jdou tak rychle, že stačí už jen kolem toho chodit a instantně se ti to tam dává, to je super. Přesně tak. Takže, jedna stěna. Jo. A myslím si, že fakt jako nahoře už asi nic nebude, no. Doufejme v to. Boom, doufejme, další. No. No. Co máš ty? Ty už máš taky vršek, máš zadek? Já už mám dvě, já zadek nejedu zatím, já mám teprve dvě stěny nahoře. Jasně. Hlavně ať máš ten vršek za těch 150, jo? Právě. Protože víš co, třeba tam bude konvejer, co vím. To je zmetek, jak už si bude taky toho, budu to mít dřív jak on, že jo? Moje. Ach bože. No a já si myslím, že tam už asi nic nebude. Na, vykašli se na to, Martine, tam už nic nebude. Mám přesně 150, to je znamení. To je znamení. To je znamení. Bože. 169, dobrý, tak další stěnu, tak třeba tuhle. Hele, nebude podle mě, protože tady podle mě budeš mít už jenom vršek. Možná se tam ukáže třeba nějaká třída zase. Ale nejsou tam žádný dveře nic, jako jo, že by to třeba někam mělo pokračovat. Ale jasný, ještě. No. Jako uvidíme. Maximálně, co by mohlo být nahoře, tak ještě možná jako nějaký jako volný pád jako ze zhora. Přesně tak. Pro nějaké odvážlivce. Přesně tak, ale vypadá to, že už, no tady už nic není, no. No, tak dobrý, jako kdyby bylo, tak už by mi to přišlo hrozně dlouhý teda, jako co si budem. Dobrý, 245. Tak, tamhle poslední stěnu už jenom. A co se tady teda dá koupit? Hele, mně se dal i vršek. A mám tady ještě možnost koupit classroom za 175. A já ještě kupujím vlajku. Jasný. Jo! Cože? Ty nice! Jo! Já zrovna mám taky ty prachy na to, abych a... Nice! Úplně fakt kousíček před mnou to udělal. Oh, to bylo ale... těsně, ale to paráda. Bylo fakt těsně. Nevadí, nevadí, ale... Rozhodně musím říct, že za mě paráda, mně se tady hodlo teda fakt líbilo teda jako. Jo, bylo to hodně dobrý. Jak si jako můžeš prostě postavit školu a máš tam ty dropry a všechno možný. Prostě klasický tycoon tak, jak by měl být, že tak. Za mě paráda. Dobrý lidi, tady to dneska ukončíme, úplně krásně to taky dneska vyšlo, doufám, že se vám velik líbilo, my se uvidíme někdy příště, tady s těma animacema, zase někdy tak. Tak jo, čus. Ahoj.